Vítame sa teda naspäť vo Vizime. Nachádzame sa to by čert nechcel v Krysinom dome, zobudený z opičky a stále miernučko podnapitučkaný. A je také už nie veľmi časné ráno. A tak je otázka, že čo so sebou, pretože dá sa povedať, že nemáme čo robiť. V mnohých questoch sa nevieme pohnúť veľmi ďalej, aj keď v pár by sme sa mohli. A tak som sa rozhodol, že si idem trošku do bažín vyvetrať hlavu a povieme pravdu nagrindiť. A zároveň si ešte aktivujeme jeden teleport, na ktorý sme v podstate zabudli. Lebo my sa vieme teleportovať medzi Trisinným barákom, Kalkstinovým laboratóriom a Kalkstinovou teraz už vežou. Takže ešte jeden teleport, aby sme sa mohli teleportovať ešte pestrejšie. Môžeme aktivovať tu na v stokách. My sme na to vlastne zabudli, keď sme sa tu zaoberali záhadou elfských ruín. O moment, takže lastovičky sem treba dať. Mačičku dáme do hlavičky. Tak, výborne. A tu nám máme zvýšený počet mŕtvolákov, ktorých vieme samozrejme hospodársky využiť. No len. Problém je, že za nich sú už teraz tak malé skúsenosti, že vlastne špeciálne ich loviť sa neoplatí. Jedine možno trošičku kvôli peniazom za tie suroviny, čo z nich podostávame. Aha, orény. Orény z príšery. Také zaujímavé, že aj z príšer vypadávajú orény. Inak toto je to, čo nie celkom chápem na mnohých systémoch RPG, že niekoho vôbec napadne, že zabijem zvieratko alebo niečo podobné, hej? A vypadnú mi z neho peniaze, však to je čistá hovadina. A takéto halúze proste nemám rád. Veľmi často sa to vyskytovalo v starých Dungeons and Dragons a podobných systémoch, že proste zabijete vlka, vypadnú z neho peniaze, alebo zabijete niečo takéto, vypadnú z toho peniaze. Ako kde je nejaká logika, na čo by mŕtvole boli peniaze? Som povedal, že pre mŕtvoláka to nemá absolútne žiadny význam. Takže ak sa bavíme o uveriteľnosti herných svetov, tak toto je jeden z problémov, na ktorý tam narážame. Veľmi často. Nehovoriac o tom, že vyčistil som od utopencov územie 20 prechodov, 30 prechodov tou istou oblasťou a stále sú tam. To sa tam tak často a radi topia ľudia, alebo ako tomu mám rozumieť? Proste ten Grimling by mal mať svoju logiku. Alebo takto vlastne, že Grimling by mohol byť možný, ale nie v takom rozsahu, v akom je tu. Že respawn za jedno vyspatie? Ani potkany sa tak rýchlo nemnožia proste.
Zelenú plesen si ešte vezmeme. Možno by niekomu vadilo, že proste chcem brať herné svety príliš realisticky, ale naozaj ako mi to vadí. Ops. No. Keby sme tieto ruiny neboli odovzdali stojateľ, tak by sa tu podľa všetkého, čo poznám, boli respawnovali Alpy. Čiže tiež by sa tu dalo grindovať. A možno, že sa tak aj stane v nejakej dohľadnej dobe, len teraz sa tu proste prechádza Jelin, nič sa tu nezjavuje. No a keď sme tu teda posledne boli, s Jelinom nemá význam hovoriť, nič nové nám nepovie. Keď sme tu posledne boli, zabudli sme aktivovať tento teleport. Tým sa nám on zaradí do, nazvime to, zoznamu použiteľných. A poďme do veže. Ani tam tak nejdeme kvôli Kalkstínovi, ako tam ideme hlavne kvôli tomu, aby sme si trošku grindli do večera. Pretože treba jasne povedať, že naozaj bez tej hostiny sa už veľmi ďalej nedostaneme. Takže... No a kde je v bažinách najlepšia grindovačka? V jaskyni. Jaskyňa je plná kuholíškov. Zase prší. Ani vtipné nie je. A ako to, že je tma, však je poludnie. Aha, pardon, tady to sme chceli. Aj keď zase, povedzme si na rovinu, že áno, poznáme také... Poznáme také výčasia, že aj na poludnie je riadna tma, a to čisto preto, že spustila riadna leja z hustej oblačnosti. Takže zase až taká blbosť to nie je. Len ešte som možno niečo chcel, a možno nie. No je pravda taká, že by sa bolo oplatilo Kalkstinovi popredať nadnormatívne zásoby. To je hrozné, ako fakt, že uprostred dňa tma ako v rohu. Tí, čo ste na streame a nie na zázname nejakom YouTube-ovskom alebo kde, tak máte teraz určite smolu v tom, že zrovna toto je vec, ktorú kompresné algoritmy zrovna nejako výrazne dobre nezvládajú. Ale počasie je to strašné v každom prípade. Ale mi šlape mačička, musím povedať. To sme asi moc nechceli. No poď. Táto pivca 15 bodov, to sa samozrejme neoplatí ani náhodou, ani mi nejako výrazne zaoberať. Dlhá prechádzka k jaskyni.
Kikimura si nás nemusí všimnúť. Nevšimla, ďakujeme Kikimura. Aj tu. Nedá sa svietiť, musíme sa ísť porozprávať s pár príšerkami. Pravdu povediac, neviem, že či sme nejako výnimočne vybavení to hubami. Aha, za touto kulisou je ten správny chodníček. Takže pri troche šťastia by tu mohli byť kuroliškovia alebo niečo podobné. Áno, jasne, a je ich tu, a je jej. Aha, už je tu. Takže máme tu trojo pozostatkov. Pravdu povediac, nevšimol som si, že koľko bodov bolo za každého. Oko kuroliška, to je výborné. Ideme si. Peť, dobre som videl. Áno, 705, to je výborné, to znamená, že to sa naozaj vysoko oplatilo. Zvočka. No a mali by sme si teda niečo zjesť, povedzme to vyvernie meso, lebo tento raz nás naozaj trošku pošarpali. A ešte tu máme ďalších dvoch pacošov.
Aha. Super, oplatilo sa. Urobili sme to bez nejakých strát na životoch dokonca. Očko. Sú tam nejakí kuroliškovia? Len jeden? Poďme sa s ním ešte porozprávať. Super. No dobre, myslím, že môžeme ísť naspäť. Koľko je hodín? 14:30. Kým prídeme do mesta, tak myslím, že bude už o niečo viac. Vlk zas. No, nemáme na to, aby sme odskladovali tie vlčie produkty, takže sa to proste vykašleme. A pokračujeme ďalej. Tu sa oplatí grindovať a ešte sa sem pravdepodobne vrátime. Aj keď teda nie som priateľom grindingu veľmi. Ale pravda je taká, že samozrejme vždy sa nejaké tie expy oplatia. Krása. Je okolo tretej. Máme čas do 8. Takže urobili by sme to tak, že si pomeditujeme kvôli levelom. No. Co teď? Ono s tými bronzovými talentami máme stále trochu problémy. Lebo, že kde ich dať? Rozumne. Lebo tieto bonusy sú také, že díky moc.
Tunál už sme vlastne úplne úplní. To sa môže teraz hodiť, budú nejaké skupinové, prípadne rýchle štýly. No, napríklad tuná musí byť sám zaklínač zranený. No, tuná sme, myslím, hotoví. Rituály by možno boli zaujímavé, ale až tak ma nepriťahujú. Ako som povedal, že momentálne ma zaujímajú skôr odolnosti proti niečomu. Taký návrat k vedomiu, no to by nemuselo byť také zlé. Takisto oslepenie a bolesť napríklad, to by tiež mohlo byť zaujímavé. Podpálenie, no to na mňa ešte nikto neskúšal. Uvalenie, to sa mi stalo, áno, to by som povedal, že môže byť. Vrácanie som ešte nemal. Uvalenie, určite áno. Ahem. Oslepenie, myslím, že tiež by sa celkom hodilo. O, a teraz už máme len strieborné talenty. A pardon, bronzové, ako stálo by možno za to si vylepšiť znamenia. Tu len je bariéra. Bariéra je fajn. Aj keď to veľmi nevyužívame zatiaľ. Uha, to veľmi nevyužívame, ale dobre, mohli by sme teda skúsiť to, že si ešte vylepšíme hand-to-hand combat. Takže toto a toto. Možno som neurobil dobre, ale naozaj som si nevedel nejako poradiť, že čo ďalej. A poďme domov. Na cestu domov skúsim použiť toto miesto teleportačným kryštálom. Aha, ten už nemám? Ak to mám blbé? Takže sorry. Ideme lodičkou, som sa rozhodol. Už není taká tma vonku, čo sa týka tej dažďovej clony, je to také lepšie na orientáciu. Toto ma tak nebaví.
Áno, dám ti tých 5 orénov. Co? Nič. Převez mě na druhou stranu. Už jsi to rozmyslel? Připravenej. Toľko kecov okolo jedného prevozu. Ano, do města. Takže sme si fajn pogrindili. A do tej 8. to musíme nejako pretrpieť. Ono do tej 8. zas nie je tak ďaleko, povedzme si na rovinu. Lordin je vlastne na akcii, ale tá je až večer, takže neviem, ako to presne je. V každom prípade tá akcia vlastne beží každý deň od toho okamihu, kedy sme dostali pozvanie od Tris. Stále je možné na tú akciu ísť hoci ktorý ďalší deň, čo je trošku absurdné, no ale tak to už. Máme nejaké zbrane na predaj, nemáme, dobre, super, takže teraz by sme mohli ísť rovno k niekomu, kto robí, povedzme. Výborne. Kind of alchymiu, koľko je hodín, 16:30. Ja to vidím tak, že by sme mohli ísť pozrieť na trhovisko. Či tam niekto nekupuje alchymistické ingrediencie, pretože treba sa ich väčšiny zbaviť. Väčšina z nich je ľahko nadobudnutelná. Napríklad ten matroš z utopencov a topivcov, to sú veci, ktoré naozaj nie je problém zohnať kedykoľvek. Netreba to držať skladom. Pekne, ale konečne je tu pekne. Ešte keby to tak netrhalo. To bude asi chyba pracáku, lebo grafická karta je 1050, čiže zhruba dvojročný model. Čiže celkom na úrovni, ale pracák má... Vypadáš nebezpečne a k tomu... Moje najlepšie časy dávno za sebou. Poslali mňa za tebou. Nejaký alchymož, keby sa našiel. Tuším, to taký chlap aj bol, takže... No, výborne. Zaklínač, ty si mi tady v tom hotelu ešte chybíš. A kde je Zerikánec? Alchymista tu si. Pokud tě lákají tajná umění, zvláště alchymie, rozhodně si mé zboží prohlédni. Děkujeme. Vyrábíš lektvary? Ne, jen prodávám. Mohl by si jich aj kupovat za velké peníze. Dobre, to je fajn. No, v každom případě se můžeme zbavit těchto utopeneckých artefaktů. Ktoré naozaj nemajú nič do seba. Proste hocičo, čo máme vo veľkom počte, že 50 kusov je niečo tak bežné,
A, toto nebolo také zlé. Dobre, máme ešte nejakú 50-ku niekde. Ani nie. Čo je toto? Celina, dobre. Dobre. Kula. To je tiež nič vzácne. Že pomaly, ale isto sa vraciame tým našim obvyklým levelom zásob. Zbieracie zuby, myslím, že to sme už dali tomu týpkovi, ale zatiaľ by som ich ešte podržal, kým ho nestretneme znova, ale myslím, že toto už je celkom v poriadku a myslím, že ani nič viac nepotrebujeme. To je toto, ale to nechce, aj prach smrti, no dobre. Oni naozaj to majú rozdelené, že kto čo berie a niektoré substancie ako keby niektorým vadili. Takže to by sme mali. Už je 17. Myslím, že už sa nám veľa ďalších vecí nepodarí. Exotické zboží ze Zerikánie, provonené kořením. Lukáš. Nevypadáš moc zerikánsky. Tento dialog jsme už asi mali. Taky nejsem. Královské pivo také neprodávají jen králové. Lukáš. Myslím, že toto jsme s nimi už prebrali. A toto je kvalitný základ do elixírov. To by sme mohli. To je ešte lepšie ako svojho času. Dobre, super. Myslím, že to ranu. Aj toto máme za sebou. A niekde treba preflákať zhruba 3 hodiny, čo zase nie je tak dlho. Ako som spomínal, mne veľmi často vadí, keď beží čas v hrách nerealisticky rýchlo. Lebo potom máte napríklad problém stíhať, napríklad tuna je tuším sekunda, minúta, alebo tak nejako. Minúta, hodina. Takže 24 minút je deň. Ako keby to natiahli povedzme na hodinu. Podobne ma to strašne rušilo, keď som skúšal Fallout 3, ku ktorému sa snáď spolu vrátime. Teraz už nemáme veľa možností, ako niečo urobiť, proste musíme sa tu chvíľku popotulkať, fuj, jak to seklo. Mne sa páči, že ešte aj tieto okrasné rastliny sa dajú zbierať. Tady nemáš co dělat, bielovlas. Kastoval. Dobre, všetci sa dobre bavia. A my čo? My by sme možno mohli urobiť taký pokus, že ísť z Perudu a dať si u kováča urobiť meč naviac. Ono zase lepších mečov ako tento, čo práve mám, už nie je veľa, takže je to také iné. Len aby sme si ukázali, že na čo je dobrá tá ruda, tak to môžeme skúsiť. Neviem, či to niečo nestojí. To som vlastne, keď som to hral a blížime sa k tomu konečnému bodu, do ktorého som to pred asi rokom dohral, tak ja som nejaké takéto proste zbranie na objednávku, alebo ako to nazvať, nemal. Áno, to chcela postačiť. Máma si odnešiel. Tak vzácný, buď zdravý, posl...
pokiaľ viem, tak treba tri tie meteoritické železa. Udrý, ale červený mám. No. A môžem zobrať vlastne všetky. Potreboval bych učetníka. A mám tu samozrejme asi tú rozprávačku. Jasne, je tu baba. Tak možno bude chceť pre zmenu mlieko. Zrovna mám povídavou náladu, takže ti môžu vyprávieť nejaký príbieh. No daj. Rád si jej poslechnu. Vyschlo mi v hrdle. Zaplať mi pití a ráda se s tebou podělím o všechnu moudrost. A co bys ráda? Mléko. Máme. Přesně to jsem potřebovala. Poslouchám. Víš, že v bažinách můžeš narazit na rostliny, které mohou zabít člověka? Nepovídej. Nejsou to obyčejné rostliny. Archespory rostou jedině tam, kde se odehraje nějaký krutý zločin. Bohové proklínají bratrovraždy a zrady. A proto na místě takového zločinu vyrostou archespory. Tam, kde vyklíčí jeho sémě, se všechna nenávist a zlo obrátí i proti nevinným lidem. Archespory totiž napadnou každého, kdo se k ním přiblíží. Těla jejich obětí hnojí půdu, na nichž tyto zrůdné rostliny rostou. Díky za vyprávění. No a ako ste si všimli, máme tu aj nášho kamaráta Marigolda, ale nemá veľký význam sa ním zaoberať. On totiž ako si síce bude teraz ochotný hrať kocky, ale to je tak asi všetko. Nič zaujímavé sa od neho nedozvieť. Takže okolo 19.30 sa sem treba vrátiť na ten jeho Concerto Grosso, no, čiže za takú hodinku. No akurát stihnem toho kováča. A bielovlasí, musím poznať. Vítej, nabízím víc než obyčejné kovářské zboží. Jsi mečíř. Pán se vyzná. Čím posloužím? Chtěl bych vylepšit zbraň. Kou rudu nebo runové kameny do čepele. Na kolik to přijde? Nemám rád daně a odvody cechu, takže raději pracuju za zboží. Co tedy chceš? Dej mi za to drahokam, který by se hodil pro jílec meče hraběte Deveta. Aha. Len tako zvedatom, máme pri sebe drahokam? I máme. Ešte drahokam nejaký. Pre, takže ešte nejaký drahokam donesieme. A to je sranda, pretože drahokamy sú docela lacné. Keby som mal za to platiť nejaké tisíce, to by bola iná sranda. Dúfam, že sa sem dostanem ešte pred tým koncertom, lebo to bude... A nie, tak koncert už ide. Toto je iný triumfálny vstup. Marigold teraz tuším len tak odíde. Áno. No, takže ma zrušil v podstate. Takže môžem ešte veľmi rýchlo s krčmárom hodiť reč. Vítej v mém skromném příbytku. Buď zdrav.
Tím posloužím. No, takže drahokam nejaký, to povedzme nejaký jantár. Viete, by mohol byť? Alebo smaragd mohol byť? Húny na budúce. A ideme teda trošku kraftiť. Mama sa prenašila zdrpať, co? Že celý Marigoldov koncert bola len taká kultúrna vložka, v podstate predefinovaná animačka. Zase taký ten celkom pekný večer, čo tu zvyknú bývať. Dúfam, že Kováč bude ešte pracovať. No. Jak ti môžu pomôcť? Chtěl bych vylepšit zbraň. Dones mi nějakou rudu nebo runové kameny do čepele. Na kolik to přijde? Nemám rád daně a odvody cechu, takže raději pracuju za zboží. Co tedy chceš? Dej mi za to drahokam, který by se hodil pro jílec meče hraběte Deveta. Podívám se, co by se dalo dělat. Výborne. Tisíc? Akože, really tisíc? Plus 40 plus 30. 5 plus 20. Kraftníme ho. No, tak sme sa trošku pripravili o peniaze. No ale čo už, no tak... Dá sa s tým žiť. Ten meč zas nie je o toľko lepší ako ten, čo mám, ale tak nech máme nejakú zmenu, že jo. No a teraz ideme už priamo na tú našu recepciu. No neviem, prečo túto cutscénu vyrába. Možno ešte predtým hodím nejakú reč s krčmárom, alebo možno aj so servírkou. Sakra. Polila sem nejaké dámne rukavičky šéfovou slavnou bílou omáčkou. Z toho kouká pěkná nepříjemnost. Pohoda lesná. Toto je jeden z mála, ani nie že úloh, ale proste takých drobných nejakých bodíkov na riešenie. Môžete jej dať buď ďalšie rukavice, také ako treba, rukavice v hre niekoľko, tak neviem presne už ktoré to je, alebo sa to dá riešiť aj alternatívne takto. Môžu ti nejak pomoci. Jak? Môžu ti dát nejaký peníz, aby si mohla koupiť nové rukavice a dát je té paní. Ty si vážne zlatý človek. Rukavice stojí tiež presne stovku, takže tu nič nevyriešite, ak to chcete riešiť inak jedine, že by ste mali tie rukavice nájdené. To je skvělé. Děkuju ti. Rádo se stalo. Za odměnu ti prozradím jedno tajemství, ale nesmíš ho nikomu povědět. Tohle jsou ženské slzy. Spolehlivě rozbrečí i toho největšího opilce. To by se mohlo hodit. To by sa mohlo. Hlavne pri tom na tú akciu práve ideme.
Máme jich? Máme, super. Dobré, tak... ideme... ty uskladnit věci ku Krčmošovi. Vítej v mém skromném příbytku. Buď zdrav. Čím posloužím? To jsme už zapýtali. Toto těž. Takže zatiaľ len... to jsme tu už mali. Dá sa uskladniť aj zbraň? Dá. Výborné. Tak si vyskúšame potom tú novú zbraň. Oni sú fakt takmer rovnaké. A možno by som to mohol urobiť takto. Dobre. A v blízkej budúcnosti sa asi ešte zíde prsteň. Lebo čo chcela Triss? Konečne na tú dlho odkladanú recepciu. Toto, ako sa hovorí, nem dopadne dobre. A sme späť. Teraz by sme si to asi fakt mali uložiť, lebo prejsť s tou hostinou nie je také celkom jednoduché. Poďme na to teda. Už sme tu, takže ako vidíte, tam kopa narvaných psíkov, otrasných, prežratých, štetiek a podobných týpkov a týpkic. Čiže dá sa povedať, že nic moc, ale tak ako to prežijeme. Mám taký pocit, že muzikanti ma pošlú do kvôdolu. Neotravuj. Aký chlast by to chcelo? Princezna Ada je tu. Slyšel jsem, že porostou ceny. Nemohu uvěřit, že jsem mluvil s princeznou. Buď milý. Aha. Nejsou peníze? Zerikánský trh je budoucnost obchodu. Buď milý. Slyšel jsem, že porostou ceny. Každý ví, že čarodějky jsou neplodné. Princezna. Zerikánský trh je budoucnost. Princezna Ada by se měla vdát. A nevím, či náhodou by sa mi nehodila nějaká... nějaká pálenka ještě. Takže radšej... je se hlírka. Způsobil si nám potíže. Pospěš si, zlato, mám děsně práce. Tvrdého mám dosť a piva, no v podstate tiež, ale myslím, že pivo naozaj netreba,
asi by som mal ísť za Tris, nech ma znaviguje, lebo však toto bol jej nápad. Detka. Hedvábí už není v móde. Přestaň se mračit, bude to v pořádku. Něco mě píchá v boku. Nemůžem se vrátit k tobě a zkontrolovat to. Tak, tak. No tak, Geralte, není to tak strašné. Pěkně se všemi přivítej. Dobrá. No, tak to si si moc nepomohol, aj keď viem, prečo si chcel ísť z Tris domov. Reklan, Nivordin. Zaklínač Geralt z Rivie. A vždy okouzlující Tris Ranuncul. Vítejte. Buď zdrav. Děkuji, že jste přišli. Když se dobře rozhlédnete, uvidíte tu zástupce z celého království. Děkujeme vám za pozvání. Promiňte, povinnost volá. Jistě si promluvíme později. Výborně. Ten trpasličí lichvář tu po mně chtěl splátku na veřejnosti. Skandální. Princezna a spol, to by som zatím neriskoval. Proč sem všichni přišli, když Lívordina nesnáší? Tris. Lebo podľa môjho názoru taká Tris môže... Úsmiech zaklínači. Princeznu a spol by som asi... ...milu odignoroval. Slyšel jsem, že porostou ceny. Úsměch zaklínače. Mistr Marigold je úžasný. Lívordin má... Talara si už potkal, Geralte? Talara, tady. Chci vám představit svého pána, šlechetného Erkina von Blanta. Buď zdrav. Erkin složil slib mlčenlivosti. Určitě vás zajímá, proč je tu. To ano. Jedním z jeho slibů je i ochrana královské rodiny. Princezna Ada k němu bohužel nemá žádnou úctu. Sliby je ale potřeba dodržet za každých okolností. A co s tím máš společného ty? Pověřil mě, abych mluvil za něj. To je očividné. No, neměli bychom tě rozptylovat. Pojď, Geralte. No a teraz je sranda zkusit si prehovoriť tu nás Bluntom. Vyzerá dosť pripito však. No skúsme. Takú žitnú alebo čo? Nič. Kvalitný základ. Kvalitný základ. Základ. Tak, poďme na tu. Netreba to preháňať. A ešte raz do ďalšej nohy. Potom by mu mohlo stačiť. Bude. Prokletie, sem vožralý. Ono to mluví. Nedodržel sem slib. Já přísahal na volavku. Na volavku. Blbost. Talar mě najal, abych inkognito šel na oslavu. Trochu si to přepískl. Žádný scény, prosím. Tenhle prsten tě dostane do domu noci. Za poloviční cenu. Pekné. No, keby sme išli na tú hostinu najprv, pred všetkými tými ostatnými vecami, čo sme už vybavili, tak tento prsten, ktorý nám ten chalanisko dal, tento by nás dostal do bordelu s upírkami za menej. A myslím, že ešte má aj nejaké ďalšie využitie, ale pravdu povediac, fakt si nespomínam, že aké. Ja som, myslím, potom ani veľmi nešiel. No a keďže sme nadrvinkaní, tak by sme sa mohli oddrvinkať. Au. Za chvíli si promluvíme. Dobre, Tris, kde si? Tris. Úsmiech zaklínači. Ideme ďalej.
Geralte, tohle je starosta Velerat. Těší mě. Zdravím, zaklínači. Už je to dlouho. Velerat je Foltestova pravá ruka. Představování není třeba. Ať je potřeba otevřít továrnu nebo obchod, zabít potvoru nebo poslat královi petici, stačí jen zajít za mnou. Aha. Promiňte, ale musíme se přivítat s ostatními hosty. Ďakujeme. Takže konečně poznáme samotného velkého velerada, pre ktorého sme už splnili nějaké kšefty. Každý ví, že čarodějky jsou neplodné. Už mám dost obchodu a půl. Každý ví, že čarodějky jsou neplodné. Divovnín Fortnič. Smis očí. Ty Neruda. Dovol, abych ti představil čarodějku Triss Ranuncul a... Známe se. Nebo snad ne, zaklínači? Dala by se to tak říct, princezno. Princezna, i když se tak někdy necítím, tolik povinností. Na co tak zíráš? Něco se ti nelíbí na mých šatech? Vidím, že stále nosíš ten ochranný amulet. To prokletí. Sklapni! Ale to je vážné, kletba muže. Dost! Výsosti, dovol mi toho flákače vyvést ven! Už s vámi nemáme náladu rozmlouvat, jděte. Poznáš tu každého, kdo něco jak znamená. Toho deveta. Ale dávej pozor, někteří z tebe budou chtít tahat informace. Země, jsem jen pouhý zaklínač. Tady má každé slovo politický podtext. Pohovit s hostami. Bože, víli. Pardon. Hedvá, pošli pro tebe, až bude třeba. Smis očí. Nemůžou od nás čekat, že tu budeme stát celou noc. Tými to dvomi asi až naposledy. Každý ví, že čarodějky jsou neplodné. Teď nemohu. Síry, mě pane, nejlépe chutnají s červeným Žebitalar? No dobré, takže uložíme si to zase, lebo toto jsou také konverzácie, které můžou všelijako dopadnout. Jak se bavíš, zaklínači? Skvěle. Málo jídla, není si kam sednout a všichni tu mluví o banalitách. A navíc jsem tu asi jediný, kdo není zapleten do žádných intrik a tajných spojenectví. Taková je doba. Nové obyčeje a zvyky. Nebo bychom raději měli Nilfgaardianům ukázat, jací jsme barbaři? Že umíme jen chlastat až do němoty, vyzvávat oplzlý písničky a plácat holky po prdelích? Promiň, ale jako relikt minulosti dávám přednost těm starým zvykům. Nikdy jsem nepochopil, ani si neoblíbil ty nové. Ale dost keců. Proč jsi tady? Jsem patriot a dobro království je pro mě důležité. Dobro, které mohou narušit intriky a spojenectví, kterých jsi všiml. Říkal jsem, že jsem staromódní zaklínač. Mluv, jak by mluvil překupník Talar. Překupník Talar nedělá nic zadarmo. Překupník Talar je bídák, co nechce, aby se v chrámové čtvrti někdo dozvěděl, že se stýká s přední vizimskou smetánkou. Tak ať je potvím. Nastav uši, brácho. Richtuje se ostrá řežba, kráglovačka, ve který půjde okejhák. Bez pardonu. Jedni to vyhrajou, druhý oklovaj v rány. Buď budeš sekat za novej řád, brácho, nebo proti němu. Budem se rvát za svý tradice a zvyky, za svoji zemi a za ženský. Kdo je nepřítel? Hele, nebudu ti lhát. Seš jeden z nás a máme stejný cíle, tak budu upřímnej. Ještě se krá nevím, ale brzo to zjistím a pak přijde čas kudly a topůrka. Ulice mi poteče červená a můžeš mi věřit, že se svojí neutralitou se budeš muset rozloučit.
Proč ti má neutralita tolik vadí? Proč se mě snažíš zatáhnout do hry, která se mě vůbec netýká? Nezajímá tě konflikt mezi Zádem a Veverkami? A co tvoje milenka, Triss Ranuncul? To je osobní záležitost. Můj prvořadý cíl je zničit Salamandru. Salamandra má mecenáše, je to někdo v téhle místnosti, anebo se tu o něm alespoň mluví. Jsi v tom až po uši, vlku. A co ti to líbí, nebo ne? Co je ten Devet zač a co tu dělá? Jako většina rytířů řádu se bojí, že má moc malý péro, takže je agresivní pokaždý, když ho něco vyděsí. A taky je to Nilfgaardian. Vysvětli. Je to rytíř řádu a Nilfgaardian mimo jiné. O princezně se toho dá říct hodně, ale rozhodně není hloupá. Možná i ona hraje svou hru. Pak si měla vybrat lepší spojence. Na rozdíl od šachů, tahle hra stojí životy. Bojím se, že ji někdo využívá. Alebo naopak, ona je za tím. No, uvidíme. Co má Leavordin společného s těmi nadcházejícími změnami? Potřebuju ulovit Erkina a tajně se s ním setkat. Jeho plánům zatím nerozumím. Ani já ne. Opravdu? Co tím myslíš? Ta tvoje přítelkyně nějak moc dobře vychází s Leavordinem. Na dva cizince si toho mají dost co říct. Podívej. Já Triss věřím. Ale neříkej pak, že jsem tě nevaroval. Co se týče Leavordina, ten má svou mezinárodní organizaci kupců, bankéřů a jiných zbohatlíků. A kdo vůbec jsi? Žádný keci, kámo. Pracuju pro temerskou rozvědku. Vykonávám přímé královy rozkazy. Hledám zrádce, krysy a cizí agenty. Jsem špech. Vysoko postavený špech. To nepopírám. Můžu ti položit osobní otázku? Ti plazy, po kterých jdeš, je to osobní nebo ideologická záležitost? Ažko povedat. Obojí. To mi vysvětli. Okradli mě a zabili mého přítele. A mimo to Salamandra narušuje rovnováhu. Něco takového jako zaklínač nemůžu přehlížet. Už chápu. No to neznělo velmi dobré, ale čo už. Promluvíme si později. Jen mluv, Geralte, ale žádnou politiku. Chci se zeptat na princeznu. Žádnou politiku? Na to prokletí. Sakru, dal bych si něco tvrdšího. No, ptej se. Nemá princezna divné sny? A to mám kurva vědět jak. Už dlouho jsem s Adou nemluvil. Ne o samotě. Ti bastardi z řádu jsou pořád u ní. Nechová se třeba nějak divně? Odpovědi na ty otázky už skoro zavání velezradou. Neptám se kvůli politickému vlivu. Naše sladká princezna je úplně normální. No, v hlavě to má trochu pomotaný. Je agresivní? Občas, ale nic výjimečného na rozmazlenou holku. Nevím, ona je... No co? No. Dopověz to. Už se potřebuje vyspat s nějakým chlapem. Musím jít. Měj se. To bylo pěkné. No čo, ako? Toto ma zaujíma. No dobré. Prosím, dej nám ještě chvíli. Teď nemám. Devete, dojdi za pážetem na konci sálu a přines víno. Výsosti. Teď, když tu není Devet, už můžeme mluvit bez okolků.
Vyprávěj mi o zaklínačích, Geralte. A ušetři mě řečí o kodexu. Co tě zajímá, má paní? Pro mě je politika jako schůzka s milencem. A pro tebe? Zkusila ses někdy zabývat uměním, tvoje výsosti? Knihy mě nudí a poezie většinou také. Knihy bývají nudné. No nic. Pak politika je jako schůzka. Aj. Předchází předehra. Aj. Koukni na tu čarodějnici s Leewardinem. Následně opadá strach a na řadu přicházejí nejrůznější hrátky, jako tamhle. Vidíš našeho šlechetného Erkina z Dvořany? Pak člověka pohltí touha dělat to tak živelně jako zvířata. Nakonec zůstane jen rutinní páření zbavené vášně. Velerat a Devet, například. Omlouvám se, vyschlo mi v krku. Oba jsme dospělí, Geralte. Víme, že to dělají všichni. Je to tak. Politika a sex vždy spějí jen k jediné věci. Pořádně toho druhého ojebat. Můžu ti položit otázku? Pokračuj. Jaký má na to názor král? Mám teď na mysli politiku. Nudná otázka. Mám hlad a nic pořádného k jídlu tu není. Nejvíc mám chuť na... už vím. Když mi přineseš, na co mám chuť, tak na tvou otázku odpovím. Dobrá, donesu. Velerát, ktorý ma za ňou poslal a asi vedel prečo, to bola tá hláška, že jej niečo chýba, tak by mi s tým mal vedieť poradiť. Poslouchám, zaklínači. Co princezna ráda jí? Najdi mi něco silnějšího a řeknu ti to. Dobrá. Silnějšie? Nějak mi vyschlo v krku. Klítek, starosto. Oslava teprve začíná. Poslouchám, zaklínači. Silnějšie. Tak by to mohlo být například... To už je lepší. Princezna měla těžké dětství. Pořád miluje syrové maso. Snažíme se to udržet v tajnosti, ale... Rozumím. Ještě něco? Talar zuří. Jeho agenti pročesávají království jen pro její mlsný jazyček. Díky. No dobré. Geralte? Netušíš, jaké je Adino oblíbené jídlo? Jsme tajní agenti, měli bychom to vědět. Co je to za jídlo? Jdi do vedlejšího pokoje a ze skříně s temerským erbem vyndej dopis. A buď diskrétní. Ale... Pak ti řeknu, jaké jídlo má Ada ráda. O, to si mi dal. Nič? Zmysmi z očí. Dej mi chvilku, půjdu si něčo. Aha. Aj kresadlo sa môže ísť. Co ty tu děláš? Hledám záchody. Ve skříni? 1-0 pro tebe. Vlastně jsem hledal něco lepšího k pití. To víno není vychlazené. Našel jsem kořalku. Dáš si? S chutí. Thank you.
Dobre, mali by sme si asi prečítať. Udliatie nejaké niečoho? Ale niekto ide po mne. A síce kto vie, či po mne, lebo však ešte Berengar je. No asi by som sa zase mal vytriezvieť. A čo tu? Dačo? Jasne. Ale kde si? Jak to šlo? Hladce, tady je ten dopis. Byl bys tebe výborný agent. Dobře, možná přeháním. Koza by to zvládla taky. Mluv, jaké je Aďino oblíbené jídlo? Katoblefy. Cože? Před nějakým časem přijel do vězení podobný šílenec jako ty, který tvrdil, že maso z katoblefa nic nepřekoná. Žertuješ? Ani v nejmenším. Od té doby mi muži katoblefy tajně loví. Stojí víc než dobrá děvka. A jak se to maso dělá? To je starostova věc. Sice je pašuju, ale jak se katoblefy vaří, to netuším. Zase velerat. To už je lepší. Princezna měla těžké dětství. Pořád miluje syrové maso. Snažíme se to udržet v tajnosti, ale... Rozumím. Ještě něco? Talar zuří. Jeho agenti pročesávají království jen pro její mlsný jazyček. Díky. To jídlo za chvíli zmizí. Takže jsme se velmi. To už je lepší. Princezna mě... Rozumím. Talar zuří. Díky. Dobre, takže nič nové, asi fakt Patris. Geralte. Je to důležité, Triss. O co tu jde? Adam může mít důležité informace. Opravdu? Chce nějaké katoblefy. Čím vzácnější, tím lepší. Žertuješ? Ne. Triss, prosím, můžeš něco vyčarovat? Čarovat na hostinách je vrchol neslušnosti. Odvedu od tebe pozornost. Radši to udělám sama. Dobré, no. Vzácný steak z katoblefa pro princeznu. Díky. Umím dokonce vyčarovat i iluzi orgazmu. Preferuju standardní metody. No dobré. No ja viem, že by sme si to uložili pred tým, ako s ňou prehovoríme. Máš pro mňa nieco dobrého? Tatarák. Syrový s neuvařeným žloutkem uprostřed. Ty víš, jak ženu potěšit. Je to podstati sloužit, tvoje výsosti. Za 5 minut přijď za mnou. Probereme politiku a politika je jako milostná schůzka. Dobré. Geralte? No nič, toto som... Co má Livordin společný? Potřebuji... Ani... Opravdu? Co tím my? Já Triss... Ale neřík...
Promluvíme si později. Dobře, takže nič nebylo třeba. Musím si promluvit s Vývordinem. A slnečná bude tu a předtím si to fakt sejvneme. Konečně. Budeme tu politiku probírat potichu, aby nás nikdo neslyšel. Tvoje výsosti, slíbila jsi mi odpověď. Na co čekáš? Svlékni se. Výsosti. O svou odpověď nepřijdeš. A teď mi dokáž, že ty legendy o tvém meči nelhaly. To už. Jak poroučíš? To jsem si mohla myslet. No na to Triss. Aha. Jak sebou hádže. Geralte, mluvila jsem s Declanem. A? Měl bys s ním promluvit. A co mi chce, že je to tak důležité? Má pro tebe nabídku, kterou bys měl přijmout. Nepoužívej mě jako svou hračku. Ty a ty tvé hračky. Onuka, která se neodmětá. Co je Larindar? Je to dlouhý a složitý příběh, ale pokusím se to zjednodušit. Lara Doren Epshadl nebyla normální elfka. Byla geneticky vyšlechtěná a speciálně připravovaná. Byl jí předurčen podobně šlechtěný protějšek a dohromady měli splodit ještě výjimečnější dítě. Ale to se nikdy nestalo. Lara se zamilovala do lidského mága, Kregenena Zlot. Čarodějové se snažili jejich potomky vyslídit, ale jejich snahy přišly vniveč. Děti Lary a Kregenena bylo vždycky těžké ovlivnit a už vůbec s nimi nebylo možné manipulovat. Pamatuješ si, jak jsme mluvili o mé totožnosti? Nějaký pokrok? Zatím ani sám nevím. A to je zaujímavé. No moc jsme se o tím se z něj nedozvěděli. Takže Livordín, ale... Možno ještě před Livordínom... To ani princezna to nie je. Dobře, že jdeš. Potřebuji si s tebou promluvit. Co je? Staré přísloví říká, že nepřítel mého nepřítele je můj přítel. I když ti to možná připadá otřepané, je to pravda. Dík věci. Geralte, prosím, nech té ironie. Vyslechni si, co ti Declan chce říct. Zkusím to uhádnout sám. Potřebujete někoho na špinavou práci. Tak, tak. Řekli jste si, že naivní zaklínač se ztrátou paměti je na to ten pravý. Máš pravdu. Pomůžeš nám zničit salamandru? Pomůžu, ale nezapomeň, Livordine, že nejsme přátelé. Výborně. Dostali jsme se k těmto informacím. Salamandra jako všechny tajné organizace potřebuje zlato a mezi nejvýnosnější obchody patří prodej fistechu. Logika i informace našich agentů dokládají, že se poblíž bažin nedávno objevil tábor salamandry. Sklizené byliny její lidé převážejí do druhé tajné základny někde v klášterní čtvrti. Už zase bažiny a slamy. Nádhera. Jsme si jistí, že se ti podaří zničit obě základny. Kdyby se ti podařilo najít nějaké dokumenty, mohli by nás stopy dovést dále, takže mi je raději přines. Ano, pane. Pokorný zaklínač prosí o povolení vyrazit splnit váš úkol, pane. Zaklínači. Obě základny jsou nové a ne zrovna nejlépe chráněné. Ale kdybychom tam poslali normální lidi, padlo by příliš mnoho. A takhle maximálně jeden, rozumím. Vrátím se, až získám nové informace. Kdybys měl nějaké problémy, stav se ráno, snad pomůžu. A vezmi si tenhle recept. Triss ti ho našla.
výborne. Tak ono v podstate, len tam som to už dorobil, takže už len tie bažiny a tam som vlastne na stope. Potrebujeme čas. Vrať sa pozdiaľ. Pís, kde si? Nezdá se ti to tu nudné? Vrtá ti snad hlavou něco zajímavějšího? Aha. Doma, Geralte. Až doma. To je pěkné. Ale tak Pris má svoje pozitíva. Ani to tak dlho netrvalo. Hodina a pol v princípe a viac menej sme skončili. Dá sa povedať, že je koniec celej akcie. Až to tu redne. Á, poďme sa naučiť ten elixír. Je to na rýchle doplnenie života, nie na regeneráciu. Výborné. Musíme ísť domov. Aj keď možno by ešte stálo za to skúsiť si uložiť veci. Vítej v mém skromném příbytku. Buď zdrav. Čím posloužím? Tak. Pinčisko. Stenisko z bordeliska. Sten s rubíniskom. Myslím, že môže byť, však toto všetko vlastne potom použijem na elixíry. Myslím, že to je OK. Máš story? Ty si tu nový, vi? Měl by si zdávat pozor. Ďakujeme. Aj, aj. Co sa to tu deje? Nechci, aby si lidi mysleli, že se vybavuje se za kluč. Radšej uložíme. Zatracení bažanti. Zaklínači, ukáž, jestli jsi čestný muž nebo zbabělec. O co ti jde, Devete? Ten bídák Talar odmítá uposlechnout královský výnos. Jaký výnos? Ten, co ho zbavuje jeho pozice. Vidíš? Talar byl z pozice šéfa temerské výzvědné služby odvolán. A Talar má námitky. Ano. Zachovej se jako patriot. Zabij toho skurvisyna. Nevěříš těm lžím, že ne? Výnos je podvrh. Ten skurvenej fanatik se už nemůže dočkat, až se mě zbaví. Ticho, ty všivej špicle. Budeš viset, zrádče. Geralte, přiveď mi toho bastarda. A nemusí ani být v jednom kuse. Vyslechnu obě strany. Geralte, neposlouchej ho. Je to vychcený podvodník. Co se děje, Talare? Určitě v tom má prsty, v tom falšování královských výnosů. Ale
Odkud máš tu královskou pečeť, ty skurvisine? Jak se mě odvažuješ obvinit, ty parchanté? Myslíš, že ta pečeť je falešná? Královské výnosy by měly Foltestův podpis. Král nemá povinnost podepisovat všechno. Ta pečeť je pravá. Lžeš, Devete. Za to budeš viset. Nic mi nedokážete. Vzdej se a nechám tě žít. Nepleť se do toho, zaklínači. Nikdy. Živýho mě nedostanete, vy bastardi. Čo má devet potom? Vyslechnu obě strany. Už ses rozhodl? Nikdy, devet. Talar odsud odejde živý. No bo vieme, že dekrety sú falšované. Budeš litovat, zaklínači. A že toto je trochu hajzlík. Díky, Geralte. Radši bys měl teď na nějaký čas zmizet. Dobrý nápad. Musím s tebou mluvit. Měj se. Dobře. Setkáme se na hostině v novém Narakortu. Tak, tak. Toto je... Nazvíme to, že logické. No, som spokojný s tým, ako to dopadlo. Takže idem za ním. Dal bych si niečo dobré. Asi by som to zas mal uložiť. Tak se znovu setkáváme, zaklínači. Ano. Děkuju, že jsi mě zachránil. Pořád si nejsem jistý, jestli bylo chytré dopálit Deveta. Jestli ti záleží na dobru Temérie... Co tím myslíš? Něco visí ve vzduchu. Zapomínáš, že mluvíš s prostým zaklínačem. Než král odjel, svěřil mi dohled nad Vizimou, vidíš? Po dobu své nepřítomnosti tě pověřuji. Všimni si, že je tu králova pečeť i podpis. To je pravda. Na ostatních výnosech to není. Pečeť jde ukrást, ale podpis se těžko napodobuje. Takže královské výnosy jsou podvrh. Přesně tak. Výborně. A teraz je otázka, že čo ďalej. Ono je iba 10 hodín večer. Ráno tým asi veľmi nepohneme, ale ešte by som tam mohol skúsiť ísť hore, že čo to spraví. A asi to zase uložím, aby som náhodou niečo nepokašľal. Eklan. Vyzerá to naozaj, že už skončili. Dávej na sebe pozor. Že okrem Livordina to už vlastne takmer nikoho nie. Dá sa s ním o niečom hovoriť? Můžu se tě na něco zeptat? No jasně. Vidím tady spoustu drahého jídla. Není ti to hloupé, když v některých částech Vizimy zuří hladomor? Zaklínači, kdybych měl pomáhat všem budiš k ničemům v tomhle městě, přišel bych za jediný den na buben. Mohl bys pomoct jenom některým.
Víš, Geralte, považuji se za zásadového člověka. Kdybych pomáhal chudým, musel bych pomáhat všem bez výjimky. Neolip. Ještě něco o těch salamandrech. Potřebujeme informace, Geralte. Potvrzené informace. Což znamená? Přines mi dokumenty z obou táborů salamandry. Přines všechno, co najdeš. No dobré, takže je to viac menej jasné. Čest a slávu! Pane zaklínači! Pane zaklínači! Co pak, chlapče? Přepadli banku a pan velerad křičel, že mám přivést zaklínače. Co se děje? V obchodní čtvrti! Pojďte za mnou, pane Geralte! Toto je ten bod, ktorý keby som spustil dokončením tých dvoch konkurujúcich si úloh predtým, keď som pomohol buď rádu alebo elfom, tak by som si zahúbal cestu k dokončeniu druhého. Dobre, ja si myslím, že v tomto bode si to savneme, pre dnešok sa rozlúčime. Pokračovať budeme veľkou bankovou lúpežou na budúce.